Ahoj, dneska vás zdravím z Drapotina. Jsme na ulici na Soutoku a za mnou můžete vidět vlastně protipovodňový hrázek, které byly nedávno zkolaudovány. Dokonce byly zaktualizovány konečně povodňové mapy. To znamená, že tenhle ten pozemek o výměře 1054 metrů můžete v pohodě využít k výstavbě vašeho vysněného rodinného domu. Co se týká sítí, tak ty najdete tady na hranici pozemku, ale co já osobně vidím jako největší výhodu téhleté parcely je to, že pokud vhodně umístíte stavbu na pozemek, tak si zajistíte téměř dokonalý soukromí. Vážení přátelé, takže pokud hledáte pozemek v top lokalitě, tak určitě neváhejte, zavolejte mi a já vám k tomu řeknu určitě daleko víc. Mějte se, čau!